Dobré ráno. Včera jsme zahájili letní kompost tour, tedy přednášky o kompostování v městech a obcích. A abychom vám ukázali, že kompostovat se dá i v bytě a že my bioodpad nevnímáme jako odpad, ale jako cenný zdroj, tak jsme si pro vás připravili toto ranní video, kdy veškerý náš bioodpad, který produkujeme v našem bytě, velmi rychle měníme na kompost pomocí udělaného kompostéru z Primalexových obalů. Navštívili jsme workshopy Kokozy a od minulého roku, od března, kompostujeme v bytě. No a jaké to má výhody pro ty, kteří mají rádi čerstvou zeleninu či ovoce? Nám z našeho kompostu asi před 2 měsíci vyrostly malé rostlinky a jako jsme si úplně nebyli jistí, co to je, tak jsme je zasadili. No a zjistili jsme, že to jsou rajčata. Rajčata je tak dravá rostlina, že vyroste i z kompostu, i když úplně to prostředí není třeba úplně zralé. No a my zhruba za pár měsíců uvidíme, jestli naše rostlinky dají rajčata. Takže kompostovat v bytě lze a snažíme se být příkladem a ukázat, že bioodpad není odpad. Takže pěkný den.